Dobrý den, dneska vás vítáme u dalšího videa. Jsme tady s Matým. Čus. Matý mě dneska bude kontrolovat, takže jdem na to. Dneska to bude takový inominovat. Počkej, hop. Tak, šup, seber to. Matý mě dneska bude kontrolovat, ale ne mi říkat, co mám dělat. Tak, tak. No a ještě... Kamču. Pokrasila. Tak pokrasila. Jo. A mluvám se za to, že tady budou nějaký sklamy. Aspoň se můžete podívat, co byste si chtěli stáhnout. Jo. Tady byl ten. Jej, máme to. Tak. Bacha, tady je ta. Jo. Tak. Tady. Sebe. Jup. Tak. Jehej. A tady, když je to košík, tak tady si můžete za peníze koupit, co chcete. Třeba peníze, můžete koupit, nebo tady bomby, nebo tady ten zvěř. To jsou boxerky, který hasí. Já už jsem to v videu ukazovala, no. Tak jo, jdeme dál. Hop. Tak hop, hop. Hop. Hele, nemluv mi do toho, ty máš jenom říkat, co mám dělat. Jo, a ne, tohle je taky nový, jsem taky nevěděla. Teď, utíkej, Mario. Tak. Tak jo. Hop. A taky jsem si všimla, že když tady jste, jo, tak můžete zmáčknout Ačko, držet šipku a budete utíkat. Jo, to jde samý i skákání. Kaček. Je, můžete i rychle skákat, jo? Takže... Ukaček tu dělat v běhání. Poběžíme! A taky můžete s tím skákat. Au! Tak. Co to bude? Dělej! Šup! Pozem! Šup! On je taky velký. Tam čo? Šup! Pamatuješ, jak měl to vrát, tady byl ten kamen nějaký, ne? Já nevím, kde se to bylo. Reklamka. Reklam byl ten tak. Ne? Nesnáším ty reklamy. Aha, tady ještě. Tak, hop. Skoč. Hop. A skok. Pardon, lidi. Je tohle fakt nedává, když hraju první Mária, tak tam umírám asi 150krát, jo. Takže nelámte si hlavu, protože to se stává. A můžu pak já hrát? Ty si to zahraj na svým telefonu a pak budeme hrát na tvým. Ale počkej. Já ho tam nemám Mária, ne? No tak si můžeš, tak spolu zahrajeme tam Minecraft, ne? Musíme tady poplácat ho na zadku. Tak fajn, je to udělal má... A ten... ...sandíku, jo? A pak budu bojovat a budu... Hop. Děláme tam vesničiny. Hop. Jej, my jsme to zvládli, lidi. Co? Děláme tam vesničiny. Pak sandíky. No jo, Maty, teď. A pak je vypustí. Pardon, že mi tady brácha bude mluvit. Nebo jak to mám říct. To by z toho videa bylo asi vše. Zahrali jsme si Maria. Zahrali jsme si Maria. A dalšího videa. Ahojky. Tak doma. Pozdrav.